So you think it's all right? The Proud Pod was poisoned? You are a number one thief in the world. Hey, let's get that camera too. Ahoj, vítám vás u další vrek, který se týká světových náboženství. A dneska jdeme na druhý díl o Hare Krishna, což je navenek velice příjemná, milá náboženská organizace, nové náboženské hnutí. Ale já se snažím v těchto videích zabývat kontroverzníma aspektama a problematickými aspektama, který v průběhu několika let se v Hare Krishna objevily. Na to minulý video reagovalo hodně krišňáků a tvrdili, že to jsou všechno naprostý lži. Pobaví jako, co si tam jako najdou za drobnosti, které jsem řekl špatně, ale prostě dneska uvidíte, no. Já dneska, jak jsem sliboval, rozeberu aspoň část, přibližně polovinu těch 11 gurů, kteří nastoupili na místě Swamiho Prabhupady, toho hlavního ropušáka, který to vlastně založil. No a asi první, kým začnu, bude Tamal. Protože Tamal byl týpek, který podle všech dostupných informací a podle audia, který za chvilku uslyšíte, měl prsty a byl hlavní iniciátor a vlastně ten, kdo prostě řídil otravu samotného Swamiho. किसको मुझ कौन बोलता है यही सब फ्रेंड क्या बोले से शुरू करते हैं क्या बोले कृष्ण यार Who said that should have known? शारीरिक स्थिति देखते हुए हमारा जी नहीं मानता कि हम आपको अनुमति दें बोली वही बात है कोई हमको पॉइजन किया यदि देखिए बात यह है कि हो सकता है किसी राक्षस ने दिया हो चालू स्वामी किसी राक्षस ने दिया हो ये हो सकता है इम्पॉसिबल नहीं है तो शंकराचार्य थे उन्होंने किसी ने पॉइजन दिया छह महीने तक वो बड़ी तकलीफ पाए कांच जो होता है ना बोतल का कांच ये पीस के खाने में खिला दिया तो उसको क्या नतीजा हुआ 12 महीने बाद में ल्यूप्रेसी हो गया सब शरीर के अंदर तो कर्म तो अपना भोगता ही है पर जो मेडिसिन हम दे रखा है यदि कोई उसका अफेक्ट होगा पॉइजन तो रह नहीं सकता ग्रांटेड बोलता है कि वो भी अफेक्टेड होगा तो रह नहीं सकता क्योंकि अभी तो हम पकड़ नहीं सकता उसको इनको दिया हुआ है अभी भी पकड़ता है कि इनकी किडनी खराब हो गया किसी कारण से चाहे बीमारी से हो चाहे ग्रह से हो चाहे पॉइजन से I was thinking that someone is poisoning. Yeah. That was the message. Yeah. He bolted into his new Kushni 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 दूध में दे दिया
खाने एक बाने में दवाई दे दो सुबह से जिंदगी में इतनी बड़ी हो सको है श्योतावर शास्त्र जी सेज दैट देयर मस्ट बी सम ट्रुथ टू इट इफ यू सेड दैट सो हु इज इट दैट इज पॉइंटिंग. Ono to samozřejmě mělo nějaké důvody. Ještě předtím, než došlo k té otravě, tak Tamal byl samotným svámím docela dost pokárán, protože začal dělat bordel v systému. On začal cíleně vlastně podfinancovávat některé chrámy, které nebyly pod a komunity, které nebyly pod jeho kontrolou, pod tu Tamalovo, a naopak si všechno jakoby dával prostě pod sebe, aby on nad tím mohl vládnout. Zároveň se strašně rozhádal tím, jak byl fanatik s Harrisonem a Lennonem, což nebylo pro Hare Krishna dobrý, když jim Harrison dal celý chrám. Další věc, Tamal byl přesvědčený, že musí ochránit Prabhupádu před jeho homosexuálními sklony, protože věděl o jeho sexuálních vztazích s muži, takže on byl přesvědčený, že ho předtím musí ochraňovat, že už je to senilní dědek a prostě proto se ho vlastně zbavil. Jinak docela zajímavá věc je, že nakonec i samotný Tamal byl žalovaný kvůli pedofilii, kvůli zneužívání dětí, teda chlapců, a konkrétně, myslím, že to bylo chlapců, teď si nejsem jistý, možná dívky, to je fuk. Každopádně kvůli pedofilii v Texasu. Jo. Takže Tamal není úplně nejlepší týpek. Jdeme na dalšího týpka, který byl vlastně spolu s Tamalem hlavní v těch konspiracích, ve vraždě svámího a v převzetí moci. A to byl Kirtanananda. Jo. Takže pojďme na něj. Kirtanananda má ohledně svého charakteru a působení v Hare Krishna jednu velice pozitivní věc, kterou musím zmínit před tím všem hrozným, co udělal. A to je, že on začal v Hare Krishna s interfaith, neboli mezináboženským dialogem. Setkával se s dalšíma představitelama náboženství, dokonce ve Vrindabánu, což bylo takové jako hlavní město krišňáků v Americe, tak dal do jednoho z chrámů jakoby sochu Ježíše, ale takový jako indického meditujícího, aby ukázal, že vlastně jako jsou otevření. Takže tyhle ty věci mi přijdou naprosto fantastický. Bohužel už v 80. letech se z něj stal docela silný fanatik, který nechával zbít lidi za to, že se bouřili proti jeho vládě. On si vlastně v tom Vrindabánu udělal naprostou kontrolu nad všem. On tvrdil, že se nesmí pohnout ani z té blotrávy bez toho, aby on to věděl. Takže máme případy zbytí, to je z 80. Z 81. máme výhrušky novináři, který o tom chtěl něco napsat, chtěli ho prostě, že ho zabijou. A vlastně v 83. teda došlo k dvojitý vraždě, kterou Kirtanananda vlastně jako schválil a inicioval. Těch vražd je tam samozřejmě víc, jo. V 85. na základě toho, co se mu stále dělo, prostě to, jak vlastně tam zneužíval lidi ve Vrindabánu, došlo k útoku na něj. Jo. A po tom útoku on byl nějak zraněný docela dlouhou dobu. A to je velice častá věc, jo, že někdo z krišňáků pochopí, že ten jeho guru, který mu oddaně slouží, je vlastně totální pokrytec a lhář a tak ho chce zabít, protože si myslí, že je to antikrist. Jo. S tím se ještě setkáme dneska. Takže tohle ten Kirtanananda to přežil, ale pak začal být docela fanatický, jo. Začal prostě už být fakt jetej, no a tak ho v 87. vyloučili. Ono to má totiž spousta důvodů, proč ho vyloučili. V 90. roce už byl souzený za vlastně za to, že dělal letadlo, což jinak mimochodem asi víte, že Hare Krishna jsou velice známí tím, jak s váma manipulují, aby vydělávali prachy. Tady v té době, kdy Kirtanananda vlastně vládl Vrindabánu, tak dokázali třeba ročně 3 miliony dolarů prostě sebrat jenom v tuhletý komunitě. Jo. Prostě strašný prachy. A ty manipulativní techniky, asi jste to zažili. Tady máte zdarma knížku a teď mi za ní dejte peníze. Počkat, ale vy jste mi řekli, že je zdarma. No ale dejte nám dobrovolný příspěch. Tak já vám dám 50 korun. Ale to je málo, to nám nedá ani tu knihu. Tak to je smůla. Tak můžete nám aspoň vrátit tu knihu? Jo, prostě naprosto neskutečný chování, to mi přišlo vždycky jako odporný, když se mi tohle to stalo. A no tak Kirtananda v 91. byl odsouzený a v 93. byl propuštěný a byl vlastně odsouzený k domácímu vězení. Jo. Ale to stejně neskončilo, jo, protože v 93., když se vrátil, tak asi po tom vězení byl docela nadržený, takže začal
No prostě, řeknu to jednoduše, v tom 93. ve Winnebagu ho chytli prostě zrovna, že strká svůj penis do nějakého mladého 12 nebo 13 letého klouška, který ho tam samozřejmě měli a který byl vzatý svojí rodině, že jo, rodičům krišňáků. A já už jsem zmiňoval v minulém díle, že tohleto braní těch dětí třeba v 5 letech už do těch krišňáckých škol a podobně, to je prostě nejhorší na tomto oddělování rodičů od dětí a to je ten důvod, proč se taky ta pedofilie tak rozšiřuje. Jinak Kirtanananda nakonec zemřel v roce 2011. On teda měl už homosexuální zkušenosti jako předtím, jo. On vlastně v 70. už se potkával s Varholem, jo, a tak dále. Takže vlastně to není zvláštní, ale zvláštní je, že to pak skončilo vlastně znovu tou pedofilií, jo. To je prostě tím, čím to je, jo, prostě. To je prostě tím, že prostě není taková možnost, já nevím, já si myslím, takhle, mám na to spoustu teorií, ale v případě tohohle týpka, jo, Kirtanananda a dalších, tam totiž jde o to, že on zneužíval i dospělý chlapy, jo. Jeden z nich se jmenoval Sulochan, jo. Ten mu sloužil hroznou řadu let, byl to prostě jeho naprosto oddaný sekretariář a byl to masér, který měl za úkol dělat intimní masáže vysoce postaveným krišňákům, jo. A on byl taky ten, koho Kirtanananda ho několikrát nutil, aby mu vykouřil. Prostě při té masáži, což on se bránil a pak ho prostě donutil a tak dál. Zabil. No. Což prostě je bohužel jeden z těch příkladů toho, co ještě uvidíme v Hare Krishna. No. Spousta těch lidí zemřelo kvůli nějakým takovýhle vrahům. Jinak ten předchozí, ten Tamal, tak ten zemřel v roce 2002. Jo, takže ten je nějaký mrtvej. No pojďme na dalšího, jo. Ten se jmenuje Jayatirtha. Jayatirtha byl jeden z mladých učedníků, dostal se vlastně ke krišňákům přes Timothy Learyho, přes studium LSD, ale nestačilo mu to, jo. Tak se přidal ke krišňákům, tam nějakou dobu byl, no jenomže krišňáci objevili, že on stále bere LSD. On to popíral samozřejmě, ale nakonec prostě už neměl možnost, takže byl prostě on byl donucený i předtím teda k tomu, aby se oddělil od rodiny, jo, a všech takovýchhle věcí, takže on byl prostě pod jejich kontrolou. A nakonec ho za tohle vyloučili, jo, protože prostě vypátrali, že bere furt LSD, což je tam naprosto zakázané. No on odešel se svýma žákama, měl asi 150 fakt oddaných žáků, se kterýma odešel a založil si vlastní komunitu. Vydělávali si ne prodejem krišňáckých knih, na to asi neměli práva, takže prodávali nějaký korejský obrazy nebo prostě nějaký úplně levný, prostě cokoliv, co zrovna mohli, tak na tom vydělávali. No a on začal budovat svůj kult. Začal tvrdit, že on je ten pravý guru, že on je Kristus, že je Mesiáš, že je Mahdi, že je, tyjo, co to tam ještě říkal, jo, že byl Mahatma Gandhi, jo, prostě všechny tyhle ty věci. No a ten týpek měl jednoho služebníka, tyjo, jak on se jmenoval? Jo, John Tyndall. A to byl prostě zase jako ten Sulochan u tamtoho, u Kirtanandy, tak tohle byl zase jeho osobní poskok, prostě totálně ho týral, ten Jayatirtha prostě přikazou mu, já nevím, všechno. Prostě fakt jako trpěl tam docela, ale dělal to pro toho svého svatého guru, o kterém si myslel, že je to návrat Ježíše Krista. No, pak to bylo docela blbý, protože vlastně, jak víte, jak oni musí mít celibát a tak dál, no, ale zjistil, že Jayatirtha teda šuká vlastně jeho ženu. A že jí udělal dítě. Což on tvrdil, že je vlastně dar a že on má vychovávat to jeho dítě teďka s tou jeho ženou, kterou on sám nesmí prcat, ale tam ten jí oprcal. No a ještě se to pak zhoršilo, že odjel do zahraničí a našel si nějakou další prostitutku, která bývalou prostitutku, která vstoupila k Hare Krishna, to byla jeho milenka a zavolal to zpátky, no a ta ženská, ta původní, ta, která vlastně, že jo, teď si vemte, vy vstoupíte někam, máte být v celibátu, pak vás oplodní váš guru, aby to nějak jako přežijete, to trauma, a pak zjistíte, že vlastně jste v nějakém polygamním svazku, jo, on začal tvrdit, že musí mít spoustu žen. No tak to se naštvala a vlastně ten John, tak ten se úplně jako z toho zcvoknul a ten ho vlastně šel zabít. Takže v 87. byl Jayatirtha zavražděn, on prostě byl přesvědčený, že Jayatirtha není nakonec mesiáš a tak dál, že sloužil mu, že je to Bůh a jednou si vzal s tou ženskou právě, kterou on předtím oplodnil, LSD, no a pochopili, že Jayatirtha je vlastně ve skutečnosti antikrist, takže ho musí zabít, takže šel do krámu, kde to naprodával a ubodal ho a uříznul mu hlavu v 87. Takže to máme třetího gurua, jo, jenom tak, aby jsme si to spočítali. Jdeme na čtvrtýho gurua, jo, Bhavanandu.
Tak Bhavananda, to byl velký kámoš od Tamala, ten ho velice dlouho kryl. A Bhavananda byl jedním z těch, kdo zneužívali právě opět děti v těch krišňáckých školách. Byl to teda nejenom homosexuál, ale byl to i pedofil. Několikrát byl chycen při análním styku s mladýma chlapcema. Ve Vrindavánu byl známý i tím, že si nechal, vždycky si zavolal taxi na okraj komunity, i když byl hlavní guru uctívaný, tak si prostě nechal v taxíku vykouřit a pak zase šel zpátky. A nejhorší, co vyšlo vlastně při těch soudech najevo, bylo, že on vlastně ty děti zneužíval tím pod záminkou, že dělá inspekce těch nahých dětí, že jim kontroluje jejich nahý tělo, jestli jsou zdraví, že vlastně zdravotní prohlídky, a přitom je jakoby zneužíval, jo. Takže to máme Bhavanandu, jo. Jinak ten Bhavananda, tak ten vlastně působil hlavně v Mayapuru, to bylo v Austrálii, a tam je teda nejvíc zneužitých chlapců od něj, a za to byl v 86. asi 6. nebo takhle, nebo 7. vyloučen, nebo takhle, byla mu znemožněno to, aby zasvěcoval další lidi, a přitom je zneužíval, ale zároveň zůstal v nějakém postavení jako svatýho guru, a dokonce, jako, nevím, jestli to je doteďka, ale ještě dlouho po tom jeho vyloučení, třeba 15 let, 20, stále byly jeho fotky v chrámu v Sydney, jako na oltáři, aby byl uctívaný, jo? No a pojďme na pátýho, jednoho z posledních, to byl Hansa Dutta. Hansa Dutta je teda taky docela ptáček, ten zemřel v roce 2020. No, spolu s Kirtanandou byl jedním z prvních, kdo si dávali fotky na oltáře, to pak rozšířili na další, aby byli sami uctíváni jako Bůh. V roce 83 byl exkomunikován, a to kvůli tomu, že v 70. No takhle, ono to našlo v 70. když vtrhla v Německu k němu policie a zjistila, že má spisy Adolfa Hitlera a Goebbelse a dalších. Což byl velký skandál, a jak už jsem vám minule říkal, svámí Prabhupada, tak prostě ropušák, tak na to řekl, že Hitler byl vlastně v pohodě a že se o něm jenom říkají lži a že vlastně to nebylo tak špatný, jo. Takže Kirtananda s Hansa Duttou, ty studovali prostě Hitlera, a Tamal, ten zase měl rád Machiavelliho. No, další problém bylo, když začátkem 80. let zjistili, že skladuje zbraně. On se totiž začal připravovat na likvidování těch různých odpadlíků a tak dál. To víme, že jich už tam několik zavraždili, já vám příště budu říkat další příklady. I třeba můžeme probrat jména jednotlivý, pokud tomu krišňáci nevěří, a všechno jako je docela, jde to snadno najít. Tak on vlastně se začal zásobit zbraněmi, měl tam prostě automatický zbraně, já nevím, 25 zbraní mu našli. A ty měl prostě připravený s nábojema, aby jako mohl bojovat. No tak nakonec ho za to vyloučili, ono ještě dalším důvodem teda, nebo takhle vyloučili, jakože vyloučili, a ještě byl tak jako napůl v takovém jako postavení. Jo. On byl malém zabit teda i žárlivým manželem jedný z ženských, který taky zase šukal. Klasika, jo. Nebyl to teda aspoň homosexuální pedofil, byl to normálně heterácký znásilňovač jenom, OK. No a ten důvod, proč Hansa Dutta se možná trošku vykoupil ze svých činů, je to, že on nakonec přiznal, já nevím, kdy to bylo, 2010, přibližně, no takhle, prostě okolo toho roku, začal zveřejňovat informace o tom, že opravdu svámí Prabhupada byl otráven. A že vlastně věděl o té otravě a že prostě ty gurové se na tom podíleli. Pak v roce 2020 zemřel, taky byl nějaký jako spekulace, jestli náhodou v tom neměli prsty, ale spíš jako ty použené, protože teďka už se těch vražd moc neděje. Na to jsou teda krišňáci teďka opatrný, to se dělo fakt jako 70, 80, možná ještě 90 nějaký tam máme, ale potom už jsou tam jako vlastně jenom to sexuální zneužívání většinou. No tak jo, tak jste se dozvěděli prvních 5 gurů, mě by zajímalo, co si o nich myslíte, jestli vám to přijdou jako suproví týpci, nebo co si o nich vlastně jako říkáte. Zajímalo mě, jestli jste z toho šokovaný. Moc děkuji taky Marianovi, že si objednal tuto sérii o krišňácích, protože jinak bez toho jsem vlastně tu sérii nemohl začít, protože mi to samozřejmě stojí nějaký čas a tak dál. Budu vděčný, když taky zasponzorujete nějakou kampaň nebo nějaký nový náboženství, můžete se podívat do popisku na ty informace. No a příště, já nevím, jestli příště proberu další guru, když tak mi napište do poznámek. Já si myslím, že asi vám to možná stačilo jako příklad, jo? Co je to za osobnosti. Každý z nich posedlej mocí, sexem, penězma, prostě magoři. A
A nebo, a to bych udělal radši, příště bych šel rád na konkrétní citace velkého ropušáka svámího Prabhupady a jeho prostě rasistických primárně a kastovních názorů, protože někdo v komentářích tvrdil, že byl proti kastám, tak to jako možná navenek rádoby, ale věřte tomu, že jeho skuteční názory jsou dost velký masakr. No tak jo, tak děkuju moc krát za pozornost, těším se na vás zase příště a napište mi něco do komentů.